stanice Brno hlavní nádraží. Brno hlavní nádraží. Thank you.
tam jezdíš? Tady třeba tu polínku nebo to už. A kde bys měl jít, jak to bude tady to operovat? To by ještě mohl zastavit dřív, no, ale tady jste, oni jsou tak naučení, no, těch dílků, co dostanou tam, že musí najít jiný stojí tam, ještě to. Jako, teda zavolat, aby jsme mohli odjít. Rozumím tomu 4-2-3 na ze přední koridor, až bys odjezdí dál. Příští stanice Modřice. Thank you.
powietrze urejka.
Vojkovice nad Pradskou. Thank you.
vlaku. Konečná stanice. Thank you.